to bylo krásný ráno, no nic. Půjdu si vyčistit zuby a potom půjdu do školy a nasnídám se. Hezky jsem se vyspala. No ukáž, takhle si vyčistíme a umyjeme ruce. Ukáž, jsem pěkná, no já si myslím, že dobrý, ten bublinkový culík mě ještě drží. Tak já si dám, nevím, co si dáme ke snídani. Něco ale dobrýho, dáme si asi wafle, jo wafle. Nebo jo wafle, už ty jsou mega dobrý a s tím máslem. Mega dobrý. No nic, musím do školy, já nestíhám, že já zaspím hned první den. No nic, doufám, že si ve škole nikoho najdu jako kamaráda. Nikoho tam neznám. Kamarádka tam teď nejde. No já nevím. No nic, jdem tam na koloběžce, zaparkujeme mi tam. Doufám, že se tam s někým skámoším. Ježiš, počkej, proč je takhle brzo? No nic. Tak jsem vyrazila dřív. Měla bych tady mít někde knížku, ale měla bych si vzít odznáček. Jo, asi bych si měla vzít odznáček. No, takže si vezmu odznáček a najdu skřínku. Počkat. No, počkat. Jo, tady je, už ji vidím, moji skřínku. Tak vezmeme si knížku a půjdu asi do knihovny, která nevím, kde je. Tak, nahoru, ale tady by někdy měla být, jo, ne, tady ne, počkej, tady je výtvarka. Nevím, tady není knihovna, tak tady zkusím, no, to není knihovna, ale jo, je to knihovna. Jo, tak jdeme do knihovny a takže tak, tady se někde sedneme, já si sednu asi tady. Tak, tady si vezmeme knížku a tak a budu si číst. Tak. Ježiš, to je mega zajímavý. Ježiš, to je hustý. Cože, to jsem vůbec nevěděla. Já tuhle knížku zase musím někomu doporučit. Je to mega dobrý. No, ale počkej. Já bych asi na hodinu. Ježiš, to je mega pěkný kluk. Já doufám, že se mnou bude chodit do třídy. Je mega pěkný. No nic, jdu se kouknout, kde je ředitelná, jenom se no nic, jdem se prostě kouknout, kde je ředitelná. Počkej, tady je naše třída matiky, no asi jo. Počkej, ředitelná by měla být, ne, tady někdy měla být ředitelná, jo, tohle je ředitelná, no nic, to do třídy už. Tamhle je mega pěkný ten kluk, on se mi mega líbí. No nic, jdeme do téhle třídy a asi si sedneme sem. Tak a jdem plně studovat. No nic. Tak já už jdu konečně na hodinu, no. No tak už jdu, tak se jdeme zase učit. No. Ježiš, to je mega pěkný kluk. Já se ho chci zbalit, fakt je mega pěkný. No nic, skončí hodina, tak já půjdu. No nic, měla bych jít asi na tělák, nebo nevím, co máme. Asi počkej, chemii, nebo... Ježiš, asi tělák, nebo co máme, já nevím, počkat, asi tělocvik, nebo chemii, nebo, počkej, já se kouknu na rozvrh. Koukám se, já máme tělák. No nic, zkusím tady se rozhýbat na bekách, jsem dlouho nedělala, no, takže jedno bečko se tady skočím, tak. Hopa, tak, druhý, hopa, a třetí, hopa. Ježiš, to jsem se mega rozkákala. No nic, teď taky skočím beko, tak, hopa, hopa. Tak a teď bych tady vyležela na žebříka, potom teď si taky skočím beko. To beko je mega dobrý, od té doby, co jsem se to naučila, tak je to mega. Tak, hopa, tak se rozcvičíme a hopa, a hopa. Teď tady jdu po nějaké asi kladině, nebo nevím, no, ale mě už to tady nebaví, ten tělák je strašně nudný. No, tak já nevím. Kde je ten kluk? Ale je mega hezký. Já ne... To kecáš, ten mám mega hezký, to a bude pestrička, oh my gosh.
No tak ale cvičit, no, tak třeba jsem vylezem. Aha, to je blbý. No, takhle jsem. Jo, aha, to je blbý. Ježíš, ten je mega hezký, no já No, nevím. zas. A Ježiši. teďka jdu z té druhé strany. No nic, skončí hodina, tak já půjdu. Jump back up. Tak, jdeme do skřínky. Tak, co? Počkej, já tady musím něco najít, co tady je? To jsem tady neměla, počkat. Co to je? Nějaký psaníčko. Tak, ukaž. Nechtěla by si jít se mnou ven? Počkej, od koho to asi může být? Co když ten týpek na mě má taky kráš? No nic, dojdu si na oběd. Budeme potřebovat tohle. Jakže to nemáte? Ale já bych měl hlad. No nic, tak já nevím, tak jestli tady dojdu, nevím, počkat, jak to, že to nejde? No nic, vezmu si jabko. Škoda, že tady kamarádka není, ona má přijít až zítra, dneska je prý nemocná a všichni jsou na nějakým adaptáku, no, že já nechtěla. No nic, jdeme dolů a asi počkat, já se zeptám toho kluka, jestli to není od něj. No nic, nevím, jdeme se ho zeptat. Hele, čau. Čau. Prosím tě, ty jsi psal ten vzkaz, jestli nechceš jít se mnou ven? Jo, psal jsem ho. Počkat, tak a v kolik bychom se setkali? Tak třeba ve 3? Odpoledne? Tak jo, Jo. ok, tak se budu... Třeba zajdem do kávárny. Ok, tak já se budu těšit, tak Jo, jo. tak čau. Čau, budu se těšit. No jestli si ho zbalím, ten je mega. Ukáž. No nic, já si beru zase koloběžku. No, No, tak si nastav tu motorku. mám mega tu drahou motorku za 50 tisíc. Ježiš, on je mega bohatý. No, to jsem bohatý. No nic, já nevím. Počkej, já mám blbou paměť, já furt myslím na to, počkej, kde mám barák? No, počkej, kde ho mám? Já ho musím, počkej, jak to, že? Jo, tady, už jsem si vzpomněla, no dobrý, tak, jdeme do baráku, musíme zamknout, aby se nám tady nikdo nevloupal, no nic a pustím si na chvíli telku. Počkej, proč, cože, já nestíhám, když jsem říkal ve 3, tak ve 3, no. Ani, vzpamatuj se. Nic. Vezmu si motorku, abych trochu zaflexila, že mám tak nějaký auto, že jsem tak pitomá. No nic, ani, tak tady si dáme motorku, tak trochu to namaxujem. No, takže tak, no nic. Ten kluk už tamhle taky jede, už ho vidím. Oh my gosh. Ježiš. To je horý, ježiš. Myslím, že to zachraňují hasiči. No nic, se parkuju to. Ahoj. Čau. Hele, dobrý den, já bych si poprosila kapučíno jedno. Dobře, děkuju. Já se jdu sednout. Jo. Ty si dáš co? Ok, tak já se jdu sednout. Už tady mají, ale mimochodem strašně dobrý kapučíno, ale fakt mega dobrý. No nic. No. Hele, prosím tě, já to zaplatím. Já to zaplatím. Že ty jsi hodnej. Jsem prosím tě hodně peněz. Ježíš, on je mega hodnej. Kam jde? On si jde asi uklidit peníze, no nic. Teda, pardon, už jsem si šel pro něco. No nic, Jsem si dělal taky. srandu, prosím tě, jo, když tak. Nechtěl jsem říkat čau, ale dělal jsem si srandu, jo, tak. Hele, tady máš. Ježíš, ty jsi mega hodnej. Děkuji, jak si víš to, že mám tuhle barvu ráda. No, já jsem to nějak typu. Ježíš, ty jsi strašně pozorný. Jo, já vím. Ale prosím tě, já budu muset jít, jestli nevadí. Jo, nebo. Tak jo, tak jestli bychom se nějak... Když tak se uvidíme příště. Tak ahoj. Čau. Ježiš, a to bylo strašně hezký. Už jsem viděla, jak má trochu na to.
A kde asi bydlí? No nic. Kouknu se když tak potom, zeptám se ho, anebo ho budu stalkovat. No nic. Tak, když ta motorka... Proč to nejede? Kráme, jeď. No konečně to jede. Ta motorka je strašně rozbitá. Fakt jako je rozbitá. Mně to přijde jak... Nevím. No nic, jdem se kouknout sneak peeky hezky. Kde je ten týpek? No... Počkej, jak to, že tady není? Kudy projel? To je divný. No já nevím, to je mi opravdu divný, mega. No nic, tak jdem na zpátek. Opa, no počkej. Projedeme nějaký ty baráky, ale počkej, proč tady nic není jeho? To je blbost. No nic, jdem zpátky mýho. A... Nebo jo, jdem do toho mýho. Tak. Ne, ale ne, nebo nejdu. Já jdu na houpačky, tak hopla. No, tak já jdu na houpačky, je mi nějak smutno, nevím, mám kluka, nebo jak si kluka a chtěla bych ho mít, ale já nevím, je mi to takový divný, nebo jak to říct, mám takový divný pocit. A tyhle houpačky mě vždycky jako nějak zachránily a byly jakože takový, jak to říct, perfektní. Takže já jdu takhle se houpat. No, a jdem se houpat. Ale jsem opravdu unavená. Počkej. To tamhle jde, to mi nikoho strašně připomíná. Ach jo. Čau. Čau, já jsem se je nevšiml. Co ty tady? Já sem chodím ráda teď. No, jako já taky celkem, no. No, chtěla jsem ti něco říct. No, tak co? Mám na tebe už celkem dlouhou dobu, co jsem přišla, crush. Jo, já nezve taky právě. Tak